Jsme na silnici nad hradem Okořehřem, které je tam vlevo. A při dobrých povětrnostních podmínkách můžeme vidět vzadu Říp i Milešovku. V mírném oparu jsou vidět tyto vršky. Pozorný pozorovatel je vidí i v dnešním špatném čase. A vzadu jsou větrníky. Je letiště Ruzyň, kde v současné chvíli vzlétává letadlo. A míří do mraku. Toto je místo nad hradem Okoří. Je zvláštní, že hrad je pod náma v údolí. Hrad je z hradu jeho věžička.